Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u dalšího vlogového videa. Dnes se tady podíváme na jeden z komentářů, který se objevil v Techtolku a tenhle ten komentář tady podle mě opravdu stojí za rozebrání. Věřím, že mnozí diváci by teďka ocenili, aby vám pro dnešek vyšlo nějaké herní video z Medieval 2, Duma nebo prostě nějaké jiné série, které teďka na kanále vedu. Ale jak už jsem říkal i v těch předchozích teďka videích logově zpracovaných, já mám prostě tady zájem ten kanál dělat tak, aby opravdu ta moje, řekněme, komunita, hlavní toho jádro tady mojich diváků, tak nějak vědělo, proč věci dělám takovým způsobem, jakým je dělám a že k tomu mám prostě svoje důvody. Takže teďka jsem se opět rozhodl udělat snad kratší vlog, který přímo se zase nese v tomhle duchu, protože na to přišel jeden takový dosa zajímavý komentář a já jsem ho tady snad docela pěkně rozepsal přímo v četu tomu divákovi a rád bych tady na to ještě upozornil tady formou videa. Takže ničím se nezdružujeme a pojďme se na to podívat. Takže ten komentář se objevil páté části Techtolku 43, kde jsem rozebíral raidové pole v počítačích, k čemu jsou dobré a podobně. No a když si tady tu komentářovou sekci nechám teda já seřazenou od topu, tak ten komentář je hned nahoře, takže toho využiju. No a tady uživatel Heldens, který má ve znaku logo Republic of Gamers od Asusu, napsal... Nestačilo by hodit odkaz na XCOM, kde je to vysvětleno během pár minut a lepší formou smilík. Tak, já rovnou musím říct, že teda, když jsem si tenhle ten komentář přečetl v noci, že to bylo asi někdy ve 4 ráno, ještě jsem nešel spát a že jsem tu na něco dodělával do školy, tak jsem se trošku opotil, ale jako rozdejchal jsem to, protože samozřejmě nějaký takovýhle komentář člověka nepotěší, protože já jsem zrovna na tomhle videu, na téhle části těch strávil asi 10 hodin práce. Jo, to video není nějak zase extra dlouhé, si řeknete, jo. Má 38 minut a půl téměř, ale je tady nutný dodat, že já jsem ho totiž asi čtyřikrát předělával, než jsem s ním byl spokojený, potom jsem ještě předabovával, takže jako 10 hodin práce a potom vám někdo napíše, jako, že někde je to lepší farmou a proč na to jenom Eee, Úplně to nepotěšilo. Nicméně je to normální kritika, je to normální komentář a to beru, jo? Jenom tady chci se říct nějaké moje reakce na to. Tak, ale teď se pojďme podívat, jak jsem to na to odpověděl a proč teda tady ten komentář beru, nebo spíš proč se ho tady snažím zviditelnit v tomhle videu. Takže já jsem odepsal. Upřímně, pokud by se měla aplikovat logika typu proč dělat něco, co už udělal někdo jiný, tak 99% tvůrců obsahu na YouTube by mohlo i hned skončit. No, je k tomu potřeba něco dodávat? Já si myslím, že tomu tak je, protože dneska, v dnešní době, po těch tisících letech lidské historie, být originální je velký problém. A i pokud si myslíte, že vás něco napadlo a že jste originální, tak je dost pravděpodobný, že třeba ne v blízké historii, ale možná i v té vzdálené už to napadlo někoho jiného a vy o tom jenom nevíte, lidé okolo o vás o tom neví, ale originální nejste. Ale co se teďka týká přímo tady YouTube a dělání videí, no tak je to tak, jak píšu. Protože prostě už téměř všechno bylo uděláno z nějakého pohledu a ty věci se pořád jenom opakují, recyklujou. Nicméně na druhou stranu známe to. Když dva dělají to tež, není to totéž. Takže prostě některé diváky baví prostě styl nějakého youtubera, nějakého tvůrce obsahu a úplně to samé video se stejným zaměřením od někoho je prostě baví víc než od někoho jiného. Od osobnosti prostě nějaké, nějakou formou, jakou to podá, jazykem, jakým to podá, gestama, který k tomu dodávají. Takže jo, dobrý, tak to jsem se snažil jenom vysvětlit to, že já třeba vím, že některá videa, která dělám už na YouTube jsou a přesto je dělám. Protože si prostě myslím, že některá ta videa můžu udělat svým stylem taková, že to diváky zaujme, byť už třeba ty videa od někoho jiného mohli i vidět. Takže tohle je snad jasné. Pojďme dál. Pak tu jde taky o to, že ne všichni mají stejné preference jako vy. Tento kanál vedu způsobem, že se ovšem dopodrobna rozkecávám. Což je řečeno i v kanálovém traileru. A tudíž jsou má videa delší, než by nutně musela být. Jo, to tady jenom narážím na to, že on tady napsal, že to bylo někde jinde vysvětleno během pár minut, jo. Nicméně právě tento typ tvorby některým divákům vyhovuje a třeba právě proto tento kanál sledují. Jinými slovy, kdo chce jen strohá fakta v kostce, v co nejkratším videu, tak může sledovat bezpočet YouTube kanálů, které takovou tvorbu dělají. Já jsem šel na YouTube s tím, že takové tvorby už je tu dost a naopak právě budu dělat obsahově podrobná videa, kde krom řečení jednotlivých skutečností a faktů budu i obsáhle vysvětlovat, proč tomu tak je. Proč to funguje zrovna takovým způsobem a ne jiným. Bez řečení všíte omáčky okolo totiž lidé ve většině případů nemají šanci dát si dohromady souvislosti, což je pro pochopení daného tématu klíčové. Tak, tady se právě k tahle části ještě dovyjádřím. Opravdu dávat si dohromady souvislosti je hrozně podstatné, když se člověk chce něco naučit. Já už jsem tak nějak částečně prošel tady českým školním systémem, že jo, teďka ještě studuju vysokou školu, ale tam je to přece jenom dost jiné, než se učit na základní škole a na případně gymnáziu nebo střední škole. Problém právě třeba českého školství je ten, že tady se ještě většinou na mnoha místech učí tím způsobem, že prostě přijde učitel, odvykládá tu svoji látku, na tabuli napíše nějaká právě ta fakta, nějaká, nějaké ty základní údaje, nějaká data, nějaká klíčová slova a potom je právě na něm, jestli ty věci zabalí do nějakého třeba příběhu, díky kterému si to lidé jako příběh pohádku lépe zapamatují. A nebo jestli skutečně jenom přijde a řekne ty strohá fakta, je to tak, tak a tak, to se naučte tak a tak a potom to funguje tak a tak, hotovo. Pochopitelně, pokud se lidem vysvětlí jenom ta stručná holá fakta a oni nevysvětlí se jim ty důvody, proč tomu tak je, ty souvislosti, tak lidé se to třeba naučí. Ale většinou to do týdne, do dvou zapomenou, když ty věci, které se naučili, nepoužívají. A takové učení je právě k ničemu. A právě tohle já můžu najít na YouTube ve spoustě naučných videí, na spoustě tvorby, která je nějakým způsobem podobná té mé. Kdy oni skutečně vám třeba udělají video, které má 3 minuty, 5 minut, 10 minut a obsáhnou tam třeba nějaké velké fakt téma a opravdu v bodech pěkně strukturalizovaně vám tam vypíšou, že to je tak a tak a tohle byste tomu měli vědět a tamto byste k tomu měli vědět. Ale přece jenom do toho krátkého videa, když tam mají prostě takhle jenom ty základní informace, tak se prostě často nevejde, jak já tomu říkám, ta pohádka, ten příběh, který já potom v těch videích dělám. A ta holá fakta, bez té pohádky, bez té omáčky okolo, jak jsem tady napsal, tak prostě vedou k tomu, že to lidé snadněji mnohem zapomenou, než když si to prostě dají do nějakých těch příběhů. Třeba znáte to určitě z různých těch teorií učení. I ve spoustě seriálů a filmů to třeba už dneska bylo použito, že jsou různé způsoby, jak se učit třeba komplikované řady čísel nebo spoustu jmen na nějakém seznamu hostů z paměti. A že se prostě jde naučit spousta věcí a většinou to člověk udělá tak, že si v hlavě vytvoří nějaký příběh, do kterého jednotlivá ta data, ta fakta dá a potom s tím, jak se mu ten příběh celé vybavuje, tak je schopen si opravdu zapamatovat třeba v řadě za sebou sto čísel různorodých. Jména osob, data, tímhle tím způsobem se dá právě velice dobře potom třeba učit i na gymnáziu, na vysoké škole, všechno možný. No a právě já se ty videa snažím dělat takovýmhle způsobem zcela záměrně, protože právě vím, že takhle to málo kdo dělá. A Snažím se to teda dělat někdy s větším, někdy s menším úspěchem, někdy si úplně uvědomuji, že OK, tuhle tu část jsem třeba mohl vypustit, ta skutečně v tom videu byla nadbytečná, ale ve své podstatě hlavně se prostě snažím to udělat tak, aby vy jste si z těch videí skutečně co nejvíc zapamatovali a prostě dělám to tím způsobem nějaké té přednášky. Jo, kdy vám neřeknu jenom tohle je tak a tak a tak a to byste měli vědět, ale řeknu vám i proč. A díky tomu, že často lidé potom pochopí, proč tomu tak je, tak už si dají dohromady ty souvislosti a potom i když některá ta fakta zapomenou, tak díky tomu, že znají ty souvislosti, tak si je třeba z logiky věci jsou schopni odvodit. Jako tomu je třeba v matematice. Jo, když máte opravdu dobré základy matematiky, tak potom spousta věcí v matematice se dá odvodit. Teďka myslím různé vztahy v rovnicích a tak. Že jo. Jo, takže takhle je to ale i potom s jinýma věcma. S normálníma datama, faktama. No, pojďme dál. Takže potom jsem tady pokračoval. Z druhá fakta o tom, že tohle funguje tak a tak, člověk snadno zapomene, ale pokud se dozví i proč tak vlastně funguje, tak už si to zapamatuje mnohem lépe a hlavně bude dané problematice skutečně rozumět. Nejenom, že odvypráví ty fakta, která se naučila, když se zeptá na, ně, na, ně, na něco k tomu někdo, tak už nebude vědět a ani se nebude moc nějak domnívat, jak to je, protože prostě tomu skutečně rozumět nebude. Jen je k tomu potřeba víc času, takže to jsem tady vlastně jenom psal, to, co jsem teďka tady komplikovaně řekl. Jinak vzhledem k tomu, že mi celková práce na tom videu zabrala kolem 10 hodin, tak mě váš komentář opravdu pohladil po duši. Tak to jsem tady ještě komentoval, dobrý, jdeme dál. Nebojte se, už ta komentářová sekce více je více krátká. On tady ještě Heldens odpovídal, já to nemyslel tak zlé. tyhle videa mne baví, poslouchat to uhraní, často se něco přiučím, ale třeba kecat o raidu i přes půl hodiny mi prostě přijde až moc, asi tady mělo být, to je můj názor. Tak, já jsem na to ještě tady odpovídal, já to od vás vůbec neberu jako něco zlého, jen se snažím vysvětlit, proč dělám videa takovým způsobem, jakým je dělám a že je to záměrné. Jo, takže zase vidíte, jo, klidně napište nějaký komentář, jako já to vezmu s klidem, pokud je to nějaká rozumná kritika, pokud to není troll komentář, pokud to není nějaký vyslovený hejt, jo, tak normálně pište svoje komentáře, já jsem na to jedině rád, vždycky to říkám, jo, a pokud někdo napíše takovýhle nějaký normální komentář, který prostě i v nějak prvoplánově může připadat rejpavej nebo něco takového, no tak v pohodě, já to přejdu, jako mi to pořád lepší, než kdybyste to nenapsali, nějaký ty věci dusily v sobě, že se vám něco prostě na té mojí tvorbě nelíbí a neřekli jste mi to, no a já se to třeba nedozvěděl a třeba když se to dozvím, tak někdy můžu nějak něco na té tvorbě změnit, takže prostě já ja, umít zpětnou vazbu je prostě dobrý, takže pište, jo. Tak, ale jdeme dál. Jinak, co přesně vám v tom videu přišlo nadbytečné a bez toho by tedy mohlo být kratší? Já si myslím, že tam zazněly jen smysluplné a praktické věci k tématu. Jinak právě na ten o který mluvím tady nahoře vpravo, máte že odkaz, jo? takže mějte zapnuté anotace, jako vás vždycky nabádáme prakticky v každém videu. Ještě k té délce. Jsem si poměrně jist, že spousta diváků o tomto tématu třeba na rozdíl od vás slyšela poprvé a z toho důvodu jsem vše vysvětloval pěkně od začátku, včetně historického pozadí, což v mnoha podobných videích vůbec zmíněno není. Což jsem tady zase právě v tomhletom techtolku dělal kvůli těm souvislostem, aby lidé pochopili vůbec, proč ty raid pole vznikly. Jo, co vlastně lidi k tomu vedlo a proč? Protože když zase budou vidět tohleto v uvozovkách historické pozadí, tak už zase si budou moc spoustu věcí odvodit a budou rozumět, proč tomu tak je. Věci vysvětlují svým tempem, Spíš to právě vedu jako takovou přednášku, která chvilku zabere na rozdíl od řečení holých faktů. Takže tady v tom textíku právě jsem ještě psal, jakoby, co mu tam přišlo nadbytečné, co mohlo být kratší, vzhledem k tomu jeho prvnímu komentáři a potom k tomu, jak to tady rozvedl, že kecat o tom raidu kolem půl hodiny mi přijde až moc. Takže jsem se ho tady ještě právě doptával, protože mě teda zajímalo, co mu tam přišlo navíc, co mu tam přišlo zbytečné za informace, a on tady právě potom nakonec odpověděl, zkoukl jsem obě videa a tohle, ačkoliv delší, je jasnější. Takže beru svůj komentář zpět. Takže tady vlastně v téhle té diskuzi jsme se dobrali z dárného konce. Já teda upřímně, zase jsem neviděl to video, na který on mi referuje, já vím, že je na x komu dělá ten týpek taky nějaká právě videa, kde vysvětluje nějaké technické pojmy, ale přímo na raid jsem od něj neviděl, takže Pochopitelně asi to u něj bude kratší, protože on to právě vysvětluje opravdu v kostce a ty základní fakta, ty videa jsou spíš taková kratší a informačně hodně bohatá. No, máte tam vypsáno vždycky hodně těch informací. Na druhou stranu právě to je přesně takový ten typ tvorby, který mi přijde, že si to člověk prostě nezapamatuje na dlouho. Je to sice rychlý, ale potom pro ty diváky trošku povrchní naučit se z toho něco. No, prostě doufám, že tím svým stylem to dělám trošku lépe s ohledem na to delší zapamatování. Třeba když se člověk o nějaké téma zajímá jenom v nějakou chvíli a přijde na moje video a přišel by právě na nějaké takovéhle video, kde jsou ty holá fakta, tak ty holá fakta mu určitě se vyplatí víc, jo? když jenom prostě bude potřebovat vyřešit nějakou věc teď a potom to může zapomenout. Ale pokud ten divák prostě chce přijít na to video a třeba si ho pustit právě na pozadí, třeba jenom jako nějakou kulisu, tak právě si myslím, že tím mým stylem se něco naučí na mnohem delší dobu a v životě to potom třeba použije někdy za rok, za dva, třeba i díl. Což prostě mi přijde, že na tom YouTube tolik není a proto to zase dělám takovým způsobem, takže to tady jenom opakuju to, co bylo řečeno. Takže jo, videa dělám delší, hodně se tam rozkecávám, ale je to čistě můj záměr a právě způsob, jakým tu YouTube tvorbu svoji chci dělat. Takže doufám, že jsem tady zase vysvětlil nějaká fakta, některé věci zase uvedl na pravou míru, aby vám to třeba bylo jasné. No a tady mám teda tím pádem hotovo a budu se teda na vás těšit u dalších videí. Mějte se dobře a nazdar.